Ja som Roman Farkáš a dneska budem tancovať. A buď dobre. Tancuj, tancuj, vykrúcaj. Ale ten je dobrý. Ten vie. Ale ho klepe. Dobre to je. Drop it. Přišel, tak já jsem se bál, že to bude příšerný. Možná to bylo trošku dlouhý, ale to nevadí. Lepší, delší než kratší. Ale milé mě to překvapilo. Ježiši, Marie, však to už bylo dávno v telky, to už všechno jsme viděli xkrát. Pojďme hlasovat. Ano. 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 Třikrát ano a ode mě máte ní, ale postupujete dělej. Děkuji. Ahoj.